A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Libor Bouček. Libora Boučka jistě znáte jako moderátora, určitě taky jako rozhlasového speakera. My jsme taky kolegové v jedné rozhlasové stanici, která je díky tomu dobrá, že jsme tam oba. A já už tam nejsem. Vy se tak tam přesunujete. Tak no. On je to na jednom patře, takže já jsem šel na jednom patře, ale furt jsme tam pořád. A je to tak pořád. Prosím vás, Libore, jak se máte? Dobře se mám. Dobře. Já jsem teda musím říct, když jsem se tak jako u vás čet, tak vy jste takový, bych řekl, moderátor exaktní. Vy třeba podle mě děláte špičkově například ty sporty, zejména teda tenis, to jsem viděl jednou a to si myslím, že jste možná nejlepší sportovní komentátor u nás. Děkuju moc krát. No, opravdu. A to exaktní jenom... No, že jste takový při věci a takový systematický. Jo. Vy jste takový člověk, ne? Racionální. Myslím, že jo, že vlastně jakoby... Možná... Tabulky Excel vám nedělá problém. No, to mám rád, to mám rád, to se člověk vyzná. To má člověk rád. Já se snažím na všechno jako připravit. Já vím, no, vy jste takový důsledný, racionální, exaktní. Mm-hmm. Oni jsou pak takový ty bohemský typy. Co jí řeknete Excel, tak si představí drogu. Ale dokonce ji i zkonzumuju. No, ale na druhou stranu zase se mě zarazilo, že třeba v těch vztazích to vypadá, že nejste tak racionální. Už máte třetí tam už mám. Jste dvakrát ženatej. Mám tam ten třetí sešit v podstatě rozepsaný. No ale dvakrát ženatej. Dvakrát rozvedený i taky. No ne, a co je? Jako tam to nejste schopný dopočítat nebo co? Tam, já vždycky si do toho dosadím ty známý a neznámý a pak to vlastně dopadne jakoby blbě, no. Ono. Ale zase na druhou stranu toho člověk hodně zažije. Cože to hodně? Hodně zažiju takhle. Jo, zažije. No ale koukal jsem, že vy jste se tak sebekriticky k tomu jednomu vztahu vyjádřil. Hluběná ve výsledku. Jo, že jste byl sobec a tak. A co se stalo, že jste se tak jako pozvracel úplně? No tak já jsem si řekl, že lepší je vlastně se na to dívat zpětně, že člověk udělá ty chyby, jo. Než jako vinit někoho jiného, tak jsem a to jako by... Oni žádný neudělali. Já už si nepamatuju, já vždycky ty vzpomínky mám jenom pozitivní. A je to jenom? Jenom pozitivní. Jo. Já ty negativní zapomínám. Ale zase jsem si všiml, že i tahle poslední partnerka má takový výroky. Pro mě by to bylo až na čáře. Jo. No, že je to někdy s váma těžký. To už možná začíná pomalu. Jo. No nevím. A máte zprůměrovanou dobu, jak dlouho s těma vydržíte, s těma ženama? Mám, to první to bylo 6 měsíců, to druhý to bylo 48, to znamená 48 plus 6 je 54, to je 27. 27 s tou současnou. No a teď máme třetí. No a tam je to už vlastně jakoby, řekl bych, nadstandardní. Jo. Na mě. Tam jste jak dlouho? Ale tam jsme 48 měsíců. Tam už 48. 48. No tak si zvednete celkově průměr. Ne, já doufám, že to pojede i dál, že pak dosáhneme i stovek společně. Ale je možný, že Kix je v tom sňatku. Zkuste se neženit. No. Že v tom, jako v tom obřadu, nebo v tom, že se to stane oficiálním svazkem. Já si to taky pomalu jako začínám. Možná jste dobrý chodič, ale byl bej manžel, jako. Vypadá to tak a jsem rád, že se to konečně dozvídám. Budu se toho držet? Ne, je to možná, ne. A druhá věc je, oni trošku ty ženy naznačují, že se furt věnujete jen ty svý práci, že jo? No. No to naznačují, to je pravda. Jako a i doma? No tak jako člověk tak jako moderuje možná i doma, že, to je, že vstane a začne moderovat. No ne, snídaně. No ne, už za chvíli doma nemoderuju, doma kážu. To mám kázání, raní, polední a večerní. Jo, takhle to mám. No a to je bonus té ženy, že má doma faráře. No že je to jistě, samozřejmě. Ještě aby mě to vyčítal, já dávám moudro zadarmo. Takže v podstatě mám to brát, takže to je vlastně ta výhoda, že přichází ten bonus, že nemusí nic, o nic se starat, že to člověk takhle doma. No ale provede. Mě trošku zarážejí ty výroky, že se jako věnete tak té práci. No a druhá pravda je, vy jste ale schopný to dělat velký penzum, jsem si všimnul, že jo? Tak jste mladý, plný energie. No. No a co z toho vás baví nejvíc? Myslím, že jakoby nejlepší pocit má člověk z přímého přenosu v televizi, protože tam je ten adrenalin. Pokud to dobře dopadne. Když to, no tak on ten konec, jak je tam člověk sám a skončí to, tak je tam sám a říká si, to bylo ale dobrý, že jo? Jo, a je to, skončilo to, no, proběhlo to, jak to, mělo. No, mělo to přesně na čas. Tak to je jako dobrý. Pak už druhý den to může přijít, že to bylo strašný. Takže ten přímý přenos dodává ten adrenalin, ale řekl bych, že ten sport je fakt okouzlující v tom, že co se děje v tom sportu, tak tam
fakt rozhoduje ten metr, ten gól. Já vím, ale vy tomu i rozumíte. Že? To je no na tom... tak snažím se, ale ten sport navíc přináší tomu českému moderátorovi, který mluví převážně česky, anebo trošku anglicky, nebo ano. víc anglicky, tak možnost toho setkání tady není možný. Já jsem díky tomu sportu a díky Davis Cupu, díky Fed Cupu, díky tomu týmu, který tady chystá spoustu těch akcí, včetně Zlatý tretry, potkal Federera, Nadala, uváděl jsem rozlučku Usaina Bolta, tak to jsou takové jako hezké chvíle, kdy no, ten nesportovní moderátor to nezažije. A na to já přišel, no. Ale ještě pořád, podle mě, je čas. No tak s Boltem leda, že bychom se sešli tady, no, ale... Nevím, jak je na tom, jak je mluvnej, ale je pravda, že ne, tam je patrný, že vy to ovládáte, nebo že tomu rozumíte a výborně, a taky to umíte v podstatě velmi pohotově a rychle, tak je zajímavý, že si vás někdo nehýčká ještě víc. Jako toho sportovního, no. Jako myslíte ta... Ty stanice televizní. No ty stanice, no. Takhle. No, protože si myslím, že to je velká vaše přednost. Kromě to, já tím neříkám, že tam to děláte blbě, ale tohle bych řekl, že je taková vaše extra třída. Teda. Tak to je na těch stanicích, no. A vy si dobře pamatujete jména, že jo? Snažím se, no. No to já no, taky, já nejde to. Jo, myslím, že jo. Já vůbec ne. Já si je pamatuju. Já se si všim, já jsem právě tak jako zhnuseně jsem si všimnul, že se nedíváte ani do papíru, když říkáte jména. Já když řeknu jméno, tak mám to nejtěžší za sebou. Ne, to je, mě to, ale to je možná tím, že jako já jsem se snažil zapamatovat si jízdní řády, tak v sobě člověk podrží to, že se chce něco učit. To vy říkáte někde, jako malý jste se snažil? No, no. A jak se to dařilo? Dobře se to dařilo. Jo. Měl jsem ty linky doteď vlastně některý. Některý trati máte? No, no, no. Ta 22 je nejdelší. Ta je dejte krás... mi nějakou. No tak tady z Bílý hory. Teď jsou krásně vyne kolem toho Pražského hradu. Nemusíte jí popisovat, projďte ty zastávky. No. Dobře, Bílá hora. Já to vezmu od Vypich, pak je... Vypich... ne, ne, ne. Jedu. Vypich, já mám na leju zatím, hele. Vemte si nějakou kratší tráť, hele. 22, ke 22 mám osobní vztah, protože my jsme dělali s Jiřím Ornestem náš pořad takový 22, právě protože 22 je nejdelší. No, ale tak si vemte nějakou jednodušší, kratší. Tak já vezmu, jak zkusím třeba 17, to je Nádraží Braník. No. Pak je... ne, já to vím. Dvorce, Podolská vodárna, Moráň, Palackého náměstí, Karlovo náměstí, Karlovo náměstí 2, pak to je doprava do Spálené. Vy si to jedete. Jindřišk, já to jako ta mazací tramvaj. Já vidím, jak jedete. Já jsem malinko zahlíd Karla. No, Vodičková, Václavské náměstí, Jindřišská, pak to jede na Masarykovo nádraží, Bílá labuť, to jsme tady. Jsem vynervovaný, aby jsme dojeli. Pak no. jedeme na Florence, po Florenci je Karlínské náměstí, pak už je Křižíkova, pak je Invalidovna, otočka na Palmovku. Otočka? Jo, vy jste měl mnemotechnický pomůcky. Pak je Palabenka, pak je ta, co je, pak ono to vlastně jde horem, to znamená, že to je do Vysočan, no takhle, no. No, no tak říkám, tak já to dělal, když jsem byl malej, to je 30 let dozadu. Ne, na to, že to je k ničemu, je to obdivuhodný, jak to pořád umíte. Možná, že teď jsme narazili na to, jak říkáte, že je to někdy se mnou těžký, jak to říkají ty ženský, tak no. ve chvíli, kdy sedím a říkám ty stanice, je to je opravdu asi těžký. No, ale tak je pravda, že já jsem měl taky lásku k tramvajím, ale ne ke stanicím, ale k tramvajím, jako to mě jako dítě uhranul, ale u mě takhle zastávky z paměti, ani jsem tu ambici neměl. Ale vy jste takový pořádníček doma? Ne, to jsem, to, tam je opak, já mám jo. to v hlavě ten pořádek a jinak je to. Jo. No. No. Jako bordel, jo? Bordel. Nebojím se, je to. A ta partnerka má nějaký připomínky k tomu? Zatím řekl bych, že to je v rovině schovývavosti, ty připomínky, že bych měl se jako zlepšit v tomhle ohledu, že by v té rovině teorie, že by to, že ještě není zlepší se, ale je možná by existovala varianta, že by se mohl zlepšit. Prosím vás, nepřistupujte na to. Já na to mám velmi jednoduchou teorii. Pořádek není žádná hodnota. No není. No, že je uklizeno, no a co? Ne, to je fakt. Co s tím, jako? Nic, no tak je to. A co, jako mám breče, tak je to tady narovnaný všechno. Co já taky, no ne, hlavně... Bordel je nepříjemný, znervozňuje. Ale hlavně vím, kde to zhruba je, ty věci. Já to nevím ani v bordelu, ale dobře, je to nepříjemné. No nechám to někde, že? No někde. Ale hodnota je stejná, bordel, pořádek. Ty věci se nezmění. Ne, nic se nezmění. A když je dobrá žena, ani vztahy se nemění. V bordelu nebo? Naopak, v bordelu jsou romantický zákoutí. V bordelu tak trošku můžete spolu hledat po čtyřech něco.
A když je uklizeno, si... hele, to jsou kasárna, všude hrany a život, jako... A celý to vypadá, že jako je to připravený. Na co? Na co? Na co je to pořádné? Souhlasím. No, já proti tomu velmi aktivně bojuju. No, ne, já taky vlastně. To se nenechte, oni tímhle utiskují a ono se jako zažilo nějak, že pořádek je víc než bordel. No hlavně ještě tam oni tím vlastně, ta cesta z toho bordelu, toho pořádku, odkládá další možný činnosti, že jo? Protože no, uděláme tohle, až se uklidí. No a nebo ty řeči kvůli tomu, že ta, proč je ta bota tady? Já říkám, to nikdo neví. Se ptej tý boty, jako. A to jsi tam hodil, ty, já říkám, já nevím, já tímhle nežiju. Já mám planetární problémy a jde o dobro lidstva a ty tady s nějakou teniskou. Debilní. No, ale z těchto těch pořadů, který vy všechny děláte, protože vy děláte jak ty soutěže, tak klidně Slavíka nebo cokoliv, no tak máte nějaký takový svůj vysněný formát? No, a to nemusí znít, nebo možná to bude znít podlizavě, ale mně se hrozně líbí ta cesta, kterou jste šel vy od toho roku. To jo, ovšem, to se nedá, jako už. No to já... A vy jste začínal v roce... 99. Další, prosím, to bylo na... Na je vidět, že jste zase připravený. Ne, je to tak. 99, to znamená, to je před těma 19 lety. To znamená, že vám bylo 45. Takže když to vlastně vezmu tu cestu k tomuhle sympatickému dřevěnému stolu, tak já ještě... 8 let můžu. Jsem rád, že jsme si pokecali. No ne, ale ono se to taky modifikuje, mění, vyvíjí, ty... Tohle ne. No, tohle se tak výrazně nemění, ale jako vysílání, streamování, dneska můžete streamovat sám, že jo? No. Bouček TV a jedeme. To se trošku... To Bouček není dobrý mezinárodně, to není. Se si hledá Bouček, no. Ani to podle mě nějak mezinárodně. Ale není to Bouček taky, ne. Ale to Bousík v té výslovnosti. Bousík, no. To je divný Bousík, čověče. A neuvažoval jste o nějaký jméno? Tak v podstatě, když to vezmu... A, tak... Jako pracovním. Měl jsem v jednom rádiu přezdívku Siegfried Stern, což to není, taky není úplně dobrý. Na Stern je moderátor no, americký. Ten, no. Ne, ale mělo by to být, aby bylo vidět, že jste z Česka, ale... No tak tam to Ček zase v tom je? Bouček. Takže byste si to dělal na Bouczek. No. Bouček. Bouček. Jako... No není to špatný, jako není, no. Takhle, není tady žádný nadšení z toho úplně extrémní, ale že by to bylo... No ně nedejte Bouček, no. No, to je docela ideální jméno. Děkuji. Libor Bouček.